křtem ve Staré Radnici byla slavnostně uvedena do života nová publikace kronikáře Antonína Justa a kreslíře Josefa Vika z historie Trutnova trochu jinak. Kniha, která neobvyklým způsobem popisuje historii města v letech 1260 až 2010, přitáhla do Staré Radnice zhruba 200 lidí. Pane profesore, čí to byl nápad vytvořit tuto knihu? Já se říct, že zpočátku jenom můj řadu nocí člověk přemýšlel hlavně, aby to bylo něco zase úplně jiného, protože v těch publikacích je spousta o městech, že? Čili chtěli jsme nějak takové něco, aby to vybočovalo prostě z řady jen běžná fotografie a texty, že? Čili aby Trutnov se mohl taky pochlubit jako možná jedno z mála, nebo vůbec to možná města nemají takovýmhle dílem. Publikace se od předchozích knih o Trutnovu liší tím, že běžné spojení stručného popisu událostí a dobových fotografií autoři nahradili atraktivními, odlehčenými texty a unikátními kresbami. Člověk vždycky spíš má obavy, aby to nebylo morbidní, že jo? Tak když budu upřímný, tak třeba mor v Trutnově, to je taky problém, jak to vyjádřit, protože se všech podívá do nějaké literatury, že jo? Tak to jsou ty dlouhý kápy a teď oni měli ten farňák a teď tam měli, jestli měli nějaký filtr, to nevím, ale oni zadělávali dveře a okna, aby ti nakažený nešli ven. To je strašně smutný motiv, že jo? Tak co s tím? Na 200 stránkách se povedlo zapsat zhruba 100 textů, od dračí legendy až po současnou výstavu divadla. Zapsané jsou v knize případy smutných událostí, ale i komických, vždy jsou texty dobře čtivé. A v košili ho odvedli ven ke krvácejícímu tělu zavražděné. Vynesené tresty opravdu byly odstrašující. Pavel Kolbe byl odsouzen k smrti lámání kolem. To byl nejkrutější způsob popravy. Autogramiáda autorů Vika s Justem trvala zhruba hodinu. Pro Trutnovinky.cz Pavel Cajdhaml.